Vítejte u videonávodu na hru Umí prase létat plus. Jedná se o dětskou hru pro 2 až 4 hráče. Doba hraní kolem 15 minut. Od těch 5 let a výše. Vaším cílem bude uhodnout vlastnosti zvířat a být také nejrychlejší hráč. Pojďte na přípravu hry. Závodní dráhu umístěte na stůl. Všechny karty vlastností vyložte na stůl do kruhu, tak aby na ně všichni dosáhli a viděli. Před první hrou doporučujeme projít si veškeré vlastnosti, které vidíte, jsou krásně popsané v pravidlech. Každý hráč si vybere barvu svého prasátka a umístí ji na začáteční obláček závodní dráhy. Ke svému prasátku dostane ještě každý hráč 4 žetony ve stejné barvě. Zamíchejte karty zvířat a lícem dolů je umístěte na stůl. Pravidla hry mějte nachystaná poblíž, protože během hry s ním budete pracovat a budete tak kontrolovat správné odpovědi. Tím máme přípravu hry hotovou. V každém kole se budeme zabývat pouze jedním zvířetem. Hra končí po 5 kolech, to znamená, že zahráme 5 zvířat a kdo po těch 5 kolech bude nejdál na té závodní dráze, vyhrává. Ukažme si průběh hry. Já budu hrát za modrého hráče, Kačka bude hrát za žlutého. Začínáte tím, že otočíte kartičku zvířete a co nejrychleji se snažíte umisťovat své žetonky na vlastnosti tady toho zvířete. Takže já si třeba dám, výborně to jsem chtěl dát. To dávám, ale já. Bohužel, kdo je rychlejší, pokládá svůj žeton, ten druhý, i kdyby s tím souhlasil, že to musí dát někam jinam. Takže nemůžou být 2 žetony na jedné vlastnosti. Takže já můžu dát, že má zuby. Já beru bíložravce. Má ocas. Sakra. Má hřívu. Ne. Určitě bydlí v noře. Určitě bydlí v noře. A má 4 nohy. To asi má. Počkej, a co ještě tady můžu mít? Já ploutev nemá, drápy nemá, srst ne, no jako má, ale nevím, jestli to chci dávat. Nelétá, šupiny nemá, zobák nemá, zuby jsi mi sebral, peří nemá. Tak já už si nejsem úplně jistá, tudíž pokud nevíte, nebo už nechcete, nezbyly vám možnosti, nemusíte žeton umístit. V momentě, kdy se všichni hráči rozhodnou, že už nechtějí, nebo už umístili všechny 4 na herní plán, tak kolo končí a budou se vyhodnocovat správné odpovědi. Jakmile otočíte zvíře, všichni hráči najednou umístují své žetony. Nikdo nečeká, takže je to o rychlosti a hrajete a umístujete žetony. Rychlost je při této hře velmi důležitá, protože na každé kartě vlastnosti může ležet pouze jeden žeton hráče. Nesmí tam ležet prostě 2, 3, ne. Nyní přichází na řadu znova pravidla. Máme tady sekci správné odpovědi, kde je vždy konkrétní zvíře a u toho jsou všechny vlastnosti, které se týkají toho zvířete. Najdeme si tedy zebru, je to seřazeno abecedně, takže by to nemělo být moc těžké, a půjdeme vyhodnocovat naše odpovědi. Podle pravidel tedy začněte vyhodnocovat, jestli se hráči trefili do správných vlastností. Začneme žlutým hráčem. Žlutý hráč dal, že je bíložravec. Ano, je bíložravec, tudíž má 1 bod. Na tady té stupnici tedy posuneme o 1 bod žluté prasátko. Další má hřívu, takže další bodíček posuneme a má kopyto zebra. Takže zase ještě o jedno políčko dopředu. Modrý hráč správně řekl nebo ukázal, že zebra má zuby, posune se tedy o 1. Bohužel si ale myslí, že zebra žije v noře, opravdu zebra v noře nežije, takže 1 bod zase mínus, to znamená, že se zase vrátíte o 1 políčko zpátky. Sakra. Vypadá to, jak kdyby se ještě nezačal hrát, ale to nevadí. Taky si řekl, že zebra má ocas. Tentokrát máš pravdu, zebra má ocas, takže o 1 políčko dopředu. A také si správně spočítal, že zebra má 4 nohy. Děkuji. Takže další bod dopředu. Tímto skončí jedno kolo. Každý hráč si zkontroluje, jestli má u sebe 4 žetony. Zde toto zvíře dejte stranou a otočíte další zvíře a zase v rychlosti se snažíte umístit veškeré žetony, co patří k tomuto zvířeti. Projeli jsme pravidla hry Umí prase létat plus. V pravidlech naleznete i jednodušší variantu pro mladší hráče, můžete vyzkoušet. Kdybyste ke hře měli nějaké dotazy, tak nám klidně napište, my se vám ozveme. Přidejte se do herní skupiny Hry nás baví, dejte nám like nebo odběr a příště zase na viděnou.